Já vás vítám dneska na závěrečném vystoupení Domu dětí a mládeže Prahy 6, a to konkrétně hudební a pohybové sekce. A už se nám to tady domotalo, tak doufám, že si dnešní večer užijete a že vám vaše ratolesti udělají radost a udělají co nejméně poznatelných chyb. Dnešní večer je rozdělený do takových 6 bloků. Já vždycky každý ten blok uvedu, aby jsme to udrželi v paměti, tak je tam většinou 3 až 4 čísla. Já řeknu, kdo vystoupí, s čím vystoupí, kdo ho vede, a pak zmizím. Blok číslo 1, který je ryze hudební, a to tady myslím ve hře na nástroj, tím nástrojem bude kytara. Jako první se představí Aneška Urbánková a Tomáš Denke. Zahrají vám půlnoční skladbu a taky skladbu Želva. Trošku jsem doufala, že to bude půlnoční Želva, ale ne, jsou to skladby dvě. A aby se nebáli, tak je doprovodí i jejich lektorka Barbora Lišková, což teda velmi oceňuji. Takže to bude první kousek. Jako druhé číslo potom přijde s kytarou David Štěpánek, asi nejmladší účastník dnešního večera, a zahraje 10 malých černoušků a Pod dubem. Tak ho pořádně podpořte, protože jeviště je veliké, on je ještě opravdu maličký a bude tady sám, bez pana učitele. A jako třetí v tom na tom prvním bloku potom přiběhne Jan Dvořák a trošku nás tak naladí na pečení puštu, na cancáky a celty, protože zahraje 1000 mil. Tak já vám přeji příjemnou zábavu a krásně si to užijte. Kdyby náhodou byla nějaká prodleva, tak ji klidně neváhejte vyplnit potleskem, ono to těm dětem hodně pomůže. Tak krásný večer. Thank you.
Tisíc mil, stopy dešť a vítr smil, a můj kůň i já jsme cestou znavení. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl, bílej dům to malý bílý stavení. Je tam stráň a příkrej sraz, modrá tuň a bobří hráz. Táta s mámou, kteří věřej dětským snům. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl. Jeden cíl, ten starej známej bílej dům.
V nohách mám už tisíc mil, teď mi zbývá jen pár chvil. Cestu znám a ta se k nám neměním. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl. Bílej dům, to malý bílý stavení. Kousek dál a já to vím, uvidím už stoupadým. Šikmejští střechy čnítaš nebesům. Těch tisíc mil, má jeden směr a jeden cíl ten starý známý bílej dům. Keeps turning and turning and turning, and I'm not.
doufám, že ty skladby, které nám zahraje Kateřina Nekolová a Adela Frýhaufová, budou znít trošku více zvukomalebně než Prstobřinkoklad. A po nich potom ještě bude jedno taneční vystoupení, bude to Street Dance, Let Me Get Funky, tak to už je takový trošku veselější než I Will Never Laugh Again. Tak si myslím, že už je všechno připravené, tudíž můžeme přivítat Kateřinu Nekolovou, která nám zahraje arabesku a slow rock pod vedením paní lektorky Marie Čihařové a po ní tedy Adela Frýhaufová. A to bude takový ten známý evergreen, taková ta písnička, kterou vždycky si říkáte, jo, to znám, ale asi ji úplně nedokážu pojmenovat, tak je to balada Poor Adeline od Richarda Clydermana. Tak, dámy, můžete se připravit. Thank you.
tance ještě zůstaneme. Další blok bude opět taneční a tentokrát to bude ryze pod taktovkou paní učitelky Lucie Kotanové, která má vlastně dvě skupiny, moderní a výrazový tanec 1 a moderní a výrazový tanec 2. Takže ta jednička bude první, ta dvojka bude druhá. Jednička se představí se skladbou Hello Beautiful World a dvojka Inside Out. Tak si to užijte, přátelé. Thank you.
Nás čeká opět klavírní blok. Máme tady teď tři čísla. První bude nám zahraje Michel van Luxemburg. To je krásný jméno. Já jsem si původně myslela, že to je autor skladby. Se omlouvám, krásný jméno. A ta nám právě předvede novou klavírní školu 88 a 64. Jsem sama zvědavá, co to bude. Paní učitelka Markéta Brabcová jí pomůže s deskami. Pak bude vyšel vystřídá František Kahuda. Ten nás trošku zavede do Ameriky. Lady Gaga, současná Bad Romance. A v Americe zůstaneme s Julií Vidrovou, která si připravila skladbu Close to You od Burta Baracha. Ne, Bacharacha. Bacharacha, ano, od Burta Bacharacha. To je vlastně autor, který má na svědomí hudbu k Pač Pesidimu a Sundance Kidovi, dokonce za to dostal Oscara. Myslím si, že i Sia Little Prayer je další jeho věc, je to takový fakt americký hitmaker. A Julie nás potom tak nějak trošku ukláchodí Petrem Habkou a jeho skladbou Pana Anetvor. Takže to jsou tři žáci Markéty Brabcové, kteří se nám představí na klavír a začne tady Michel. Tak příjemný poslech. Thank you.
Impulzu Volna mohu představit je závěrečná tři čísla dnešního večera. Jako první přijde Xiaowei Guo, která zahraje dvě skladby Someone Like You a Mamma Mia. Jejím učitelem je Vojtěch Tupý, to je ten, co má vlastně ty, měl vlastně ty dva první chlapce. Takže na tom bude dost dobře, takže uvidíme, jestli Xiaowei tak nějakým způsobem zaútočí na čela žebříčků hudebních. Dalším číslem potom budou začátečníci z pondělní kytary, jak mi řekl jejich pan učitel Petr Borůvka, říkal, že jich je pět, takže odmítá jmenovat, tak snad si to s ním potom vyřídíte. Případně ještě můžu poprosit, aby se každý z vás představil, abyste v tom měli jasno. A závěrečné číslo dnešního večera potom zase padlo na tanec. A Ferrier Dance Company nám předvede Till the World Ends. Thank you.
Okay, roll call. Alex? Yeah. Andre? Oh, yeah. Nick? Here. TJ? Present. Brittany? Brittany Spears? Over here. No. Here. Všechno, akorát bych ještě velmi ráda pozvala na pódium Marcelu Lampart, která sestavila si ten program, která vám ještě řekne pár důležitých informací. A já se s vámi tímto loučím a přeji příjemný zbytek večera, hezkou skleničku nebo pohádku na dobrou noc, jak už si vyberete. Give funky.
disco.